Je mi 15, nemám řidičák, ale rozhodl jsem se, že chci motorku. Takže čau, já jsem Slezix a tohle je první díl téhle série Road to A1. Takže jdeme si to vlastně jako rozebrat, proč chci řidičák na A1. Asi bych začal úplně asi, nevím, začátek jednoduše, protože mně přijde, že prostě ta motorka je prostě super. Jako nemá smysl se tady nějak jako lhát, že prostě, že by ta motorka byla prostě nějak špatná. Nebo si udělat řidičák jako na A1. Podle mě, jako když bych to řekl asi nějak takhle, tak jako za mě nejlepší rozhodnutí, pokud fakt jako chcete mít motorku v 16 letech, tak je to za mě fakt jako nejlepší rozhodnutí, co můžete udělat, jako podle mě. Fakt jako doporučuji si možná udělat ten řidičák, jako já ho ještě teda nemám, ale plánuju si ho dělat podle mě, protože to je jako za mě nejlepší rozhodnutí. Sice, že auto je taky sice super, ale vlastně můžete si udělat jako řidičák na motorku v 16 letech, ale pokud si chcete udělat v 17, tak můžete si udělat na motorku v 17 letech a zároveň můžete mít na silnější motorku, což znamená třeba 250, a potom zároveň můžete dělat i na to auto, ale prostě když si uděláte motorku prostě v 16, tak je to prostě ten nejlepší zážitek, jako co můžete mít prostě, a prostě vypadá to i líp, jako když prostě v 16 letech třeba už jezdíte na motorce a jezdíte si třeba do školy nebo takhle za kámošem a na motorce, to je prostě super, takže za mě prostě jako doporučení je udělat si řidičák jako v 16 letech. Jako ještě bych dodal, že jakoby řidičák na A1 je podle mě jako ideální start, prostě jak můžete začít prostě s tou motorkou úplně jako samozřejmě třeba za začátku, třeba když vám bude 14-15, tak si můžete pořídit nějaký stroj, kde se budete učit prostě jezdit různě na loukách. Tak já jsem to měl úplně já stejný, že jsem si začátku měl skútra, jezdil jsem různě po loukách, učil jsem se, teďka mám pitbajka, takže se taky jako s tím řazením trošku se jako začínám do toho chytávat. A potom v 16, jestli budu překračovat na motorku, tak vlastně nebudu mít s tím vůbec žádný problém, protože už budu mít tu zkušenost s tím řazením úplně všechno a nevím jako nevím, jestli bych jezdil jako úplně jako blázen, jako začátku asi jako ne, ale prostě postupem bych se to jako učil, no, třeba nějaký jako triky, jako zvedání na zadní nebo tak, bych se jako postupem učil. Každý někde začíná, takže každý neumí hnedka všechno úplně hnedka ze startu, ale postupem bych se možná jako něco učil a vím, že jsem nějakým supermotardem nebo nějaký enduro, ale že jsem se vůbec pořádně nerozhodnul vůbec nějakou silničku, to ještě vůbec nevím. Můžete mi tam se do komentáře, jestli bude lepší supermoto, nebo enduro, nebo silnička nějaká. Přemýšlel jsem na nějakýma IZDFkama, ale ještě mám rok do toho se rozmyslet, takže ještě docela dost času. Jakože už teďka v podstatě koukám po nějakých motorkách, ale ještě jsem si pořádně jako nevybral něco jako pořádného, nebo ne pořádného, ale že jsem si prostě nevybral jako cílový stroj, který bych si chtěl prostě pořídit. A prostě vůbec netuším ještě pořádně, co si vyberu. Jakože samozřejmě motorka, když jezdíte třeba v 16, tak jste úplně jako z toho úplně jako nadr. Prostě jako, když to řeknu takhle, tak prostě je to prostě nebezpečný jakoby zároveň, protože třeba od každého třeba slyšíte, že prostě můžete si zlomit nohy, ruce, můžete mít zabiješ se, nebo je to nebezpečný a takový, jako sice je to pravda, jako můžete si na tom něco zlomit, nebo zranit se, nebo i zabít se, no, to jako jo, ale prostě když první den nebudete na tom jezdit jako blázni, prostě jako fakt jako chápem se, tak prostě chápem se prostě, jo, nebudem to tady to asi rozebírat tohleto téma, protože to není asi úplně dobrý, ale prostě chápem se. Takže nevím, co bych už řekl, myslím si, že to je asi všechno. Ještě bych možná zmínil to, že pokud budu dělat autoškolu, prostě budu já řidičák na tu motorku a taky doky.
taky dost možný, že pokud bude tam možnost, tak budu natáčet i postup té autoškoly a udělám z toho sérii, vlastně jak to celkově probíhá a no asi tak. Takže budu moc rád, pokud se vám toto video líbilo, zanechte tady like, odběr se zvonečkem, napište mi ještě dolů do komentářů, jakou motorku byste mi třeba doporučili, třeba ze Supermoto, nebo Enduro, nebo nějakou silničku. A to je asi tak všechno a vidíme se zase u nějakého dalšího videjka. A doufám, že už bude co nejdříve jaro, nebo prostě teplo začne vejít, protože už chci fakt jezdit a v takové zimě se fakt venku jezdit nedá. Takže to je asi tak všechno a vidíme se u dalšího videa, takže mějte se a zatím čus.